Vole, Míšo. Hej. Aha, tak to asi, ale kikni. Kdyby si stala tu. No, skoro. Žubu. Už to tam je, no, už to máš v té noze. Že jo? Ne. Hele. Hej, koukej na ty stany, co tam děje. Tam jsem pískový. Ty vole. Au. Hromadný. Hlavně se mu nesekni. Hromadná stavba báboviček. Hele. Potřebuji mi Já záda. si plivnu na ruku, ty vole. Proč mi to Vlevo. Jo, tam. Vlevo. To je tady, jo. Nahoru. Přesně tam. Jej, voda. Ještě. No, Dobrý, skoro. děkuju. Podrbuji mi záda. Teď já tam nedošáhnu. Jak někdo mohl podrbat na zádech. Na to říká, že je to. Co to bylo? Ale jo, má to A bylo natočený to klid. I to, jak tam řve. Jo. To taky není ono, no. Hele. To já už nemůžu. No to je hrozně náročný, já zapomněl. Něco ti ujíš, ty vole. Jaký to? Ale by se Tony Hawkovi nebyl. To je pacha lidí, Míšo. Já už zatáčím. Ty na tom jedeš jak jenci na koloběžce, ty vole. A představ si Jenská, jak jede na koloběžce. Ty králo. Ty vole. Pojď prdě. Nebojím to. Já ty se zbála, já budu ti to jít neudělat, ty se zbála. Dobrý. Ví to kouslo. To kouslo. Nebo udělalo cucáka na stehni, viď? Třeba. Co? Nic. Si nevšímej. Paráda, natáčejí. Ty já jsem malý, tak kolik mě ruka. Víte, jak to udělám? Šouka, ty vole. Neslibuj, au. Ne, jo. Ale já to zoomuju. Ty tady nemáš to zrcátko, jen. Crazy Frog. No, skoro to tam bylo. No, skoro. Hejč to! Skoro. Jo, To nejde. tyhle ten skate je úplně na sračky. Já ne.